tam zasadíme. V souladu s Boží vůlí a naše země zkvétá, má spravedlivý řád. A lidé zde žijí čestně a spravedlivě a chovají se s láskou a úctou k sobě samým, přírodě i k sobě navzájem. Ať jsou půda, voda a vzduch čisté, ať je mír. O Bože, díky. Amen. Děkuji. Děkujeme. Amen. Děkujeme. Děkujeme za pomoc. Děkujeme za pomoc. Světlo v každém z nás procitá, prosvítá světlo v nás.